teď diváci vidí vaše fotografie, vaše fotopráce. Nenechte si ujít dalšího z hostů vlídného povídání o amatérské filmové tvorbě v pořadu Klapka. A teď najednou vedle mě boty. Já se podívám, myslivec s flintou, co tady děláte? Říkám, natáčím Rosu. Mě vás tak líto. Tentokrát si její moderátor pozval Jitku Havlovou. Nosím si sebou 3 fotoaparáty, několik objektivů, 2-3 stativy. Dívejte se v premiéře v úterý o 9:30 na Noé. Protože vždycky, když filmuji, tak ještě u toho i fotím.